Tady je dobře postavený Jágr v šanci a je to, není to gól, Jágr tu kličku nedotáhl. Vitalis Redlix, český tým střídal Redlix, šance Lotyšu a je to gól, Lotyšku vede 1-0. Lauris Darzinč překonává Pavelce, první šanci, kterou si Lotyši připravili, jeden z našich hráčů zůstává ležet a hlavní rozhodčí přivolávají lékaře, je to Radek Martínek, který tam po souboji v rohu odpadl a zůstává ležet na ledě. Před brankou je Rolinek a také Marek, ještě Rolinek a gól! Tomáš Rolinek! Tak to je muž, jehož hokejku má paní štěstěna v zápasech s Lotyši moc ráda. A teď soupeř a pozor na to, 2-1, na druhé straně Darzinč a obrovská šance a gól, který dává Bukarc. Úplně nepokrytý před Pavelcem. Eliáš, Michálek se snaží udržet a je to gól! Patrik Eliáš! Vitalis Redlix. Ukázal se nám ve druhé třetině jako výborný bruslař, ale teď nechal puk za sebou. A dvojice, Havlát, Eliáš, Havlát, Havlát a za gól! Krišanis Redlix. Udělal chybu a Červenka jede proti Masalskisovi. Červenka, gól! Česko poráží Lotyšsko 4-2 v zahajovacím utkání mistrů světa tady v Bratislavě. Češi dohrávali na 5 obránců, Marek Židlický strávil na ledě 28 minut a 15 sekund. Nevyužili ani jednu přesilovou hru, český výběr, a to měli dokonce 2 přesilovky 5-3. Ukázala se hodně dobře druhá formace, Martin Havlát i Patrik Eliáš 1+1.